Tady ten večer potěší vaši duši i uši, bude Hájíček. Hájíček vznikl v roce 1998 v Praze, působí při základní umělecké škole Jižní město. Jeho repertoár tvoří převážně písně české. Také Hájíček získal řadu ocenění v letech 2000, 2002 a 2003. Byla to první cena na celostátní soutěži Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy a pravidelně vystupuje na folklorních festivalech u nás a samozřejmě také v zahraničí. Stojí za zmínku, že loni oslavili 20. výročí vzniku. Jejich dnešní programový blok nese název Do kolečka. Tvoří ho české lidové písně ze sbírky Karla Jaromíra Erbena a Karla Plicky. Hájíček. Yeah.
Koukala, že žulička v lese v oboře, ach v lese v oboře. Zaplakala má panenka doma v komoře, a doma v komoře. Proč pak pláčeš a naříkáš, vždy ty budeš má, a vždy ty budeš má. Až že žurka po Vánocích třikrát zakuká, a třikrát zakuká. Když nebudu dva, a když nebudu dva, však že žurka o Vánocích nikdá nekuká, a nikdá nekuká. Teď uvedeme poslední.